To je náš instalatér, je to opravdu kádr, rozumíš, tak ten spraví ledničku, auták, no na co si vzpomeneš, ten už byl dvakrát v novinách. No tam na ledničku nechoď, tady to je nebezpečný. Ty jsou nepoužitný. Já jsem to prošel. Ha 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 ha!
pokračujem. Proč jenom já mám rád ten tvrdej bytí? Neboj, jsem tam vyspálej. Já vám to vrhla málo.